Čus lidi, vítám vás u toto videa a dneska jsem tady společně s Juditkou. Pozdrav. Čau. Hej, já budu Spider-Man. Hej, já jsem chtěla být taky něco, ale nevím. Tady jsem. Já jsem tady. Op. Ty jsi umřela? Já jsem obě majstr, koukej. Op. Kdo bude první? To bychom si potom mohli zahrát i speedrun. Op. Já fakt nevím, v jaký stage jsem. Ve čtvrtý? Jo, ty jsi tu. Ty tak moc ty obička neumíš, že jo? Umím, ale... Hele, tohle to se dá projít normálně, koukej. To se dá projít, koukej na mě. Hop. To je lehký. Mega. Že to je mega lehký, strašně. Mám to už. Ty musíš něco dělat? Ježiš, a umřel jsem. Schválně, kolikrát dneska umřu. Jo. Ty. Počkej, někdo se k nám připojil. Kdo to byl? Jara to myslím, že byl. Jo, Jara. Jara se... Hej, kde seš? Počkej. Jen počkej, jo? Tohle to, jak já musím jít potom, tak to nesnáším absolutně. Víš, co já mám rád? To proskákat. Jo, dneska to video bude se jmenovat Judit... Já schválně to video se bude jmenovat počítejte, kolikrát jsem umřel. Hej. Teď jednou, já vím, že jsem jednoukrát umřel, ale obička jsem hodně dlouho nehrál. Kde seš? A jo! Tu spadl člověk. Normálně ten. Já jsem neumřel. Hop. Už jsem na dalším checkpointu. Ježiš, já vůbec nekoukám na checkpointy. A já vůbec nekoukám na Robuxy. Já jsem na 19. checkpointu. No to halo. Já... Dvakrát, já jsem dvakrát. Jdeme do Piggy, jo? Kde seš? Počkej, já jdu za tebou. Hele, ten 18. stage můžeš normálně projít. Nemusíš ani skákat, normálně to projdeš. No, až na tom jednu, tam musíš trošku vylézt. To ti prozrazuju. To nebude video rageování. Ani jednou. Hop. To prkná. To je. Snad potkáme Rydera. Hej, cože? Ty máš follow? Já chci taky. Můžeš mi dát follow? Počkej, já ti dám follow, ty mi dej prosím follow, jo? Do prkínka. Počkej. Já udělám nějaký troll na Juditku. Tatane!
Počkejte. Můžu být tvůj kámoš? Můžu být tvůj kámoš? Proč pomoc? Proč pomoc? Proč voláš na pomoc? Hele, já to dal asi na pátý nebo čtvrtý pokus, asi na čtvrtý. A potom bychom si, já jsem na 20. stage, balonci. No, teď se na checkpointu dalším. Kde seš? Jo, ty seš na tom 19. Tak ti gratuluju. Tady jsem.